Zátoka je svět sám pro sebe. Tohle je pro tebe. Ty jsi mi přivezl dárek? Na návštěvu dorazí hadi. Připadám si spíš jako macecha. To prostě rozměrově nevychází. Pepa řeší, kam dá dítě. Vy dva jste se neměli vůbec ale rozmnožovat, že to dítě nemáte místo. To auto se mi rozpadlo. Doktor bude trpět. Budeš muset vysypat prasátko. Dobrý den, paní Vilmo. A Radim vyrazí na námluvy. Co tady šaškuješ, pátku? Já jsem tě přišel jenom přivítat. Přístav, premiérový díl v pátek večer na Primě.